Ministr školství Mikuláš Bek bude usilovat o to, aby školy nepřišly o 20 000 pozic nepedagogických pracovníků. To se týká například kuchařek, uklízeček nebo školníků. Se škrty pracovních míst ve školství počítá v době úspor návrh Ministerstva financí. Bek chce o tom proto nadále jednat s vládou. Zatímco příští rok by tyto pozice mohl pokrýt ještě státní rozpočet, za 2 roky by Bek jejich financování rád přesunul na zřizovatele škol. Moje pozice je taková, že to má na rok 2024 pokrýt státní rozpočet. Na rok 2025 si umím představit diskusi, která by přesouvala financování těchto pozic na zřizovatele, tak aby cítili větší zodpovědnost za efektivitu fungování svých škol, ale musí to být doprovázeno nějakou dohodou s reprezentací obcí, krajů o změnách v rozpočtovém určení daní, aby mohli financovat ty pozice. A právě financování českého školství, také ale peníze pro resort školství teď probereme s Františkem Dobšíkem, předsedou Českomoravského odborového svazu pracovníků školství. Zdravím vás a přeji hezké odpoledne. Dobré odpoledne. Dozvěděli jste se dnes na jednání, které tuším bylo o 14 hodin, něco nového, něco uklidňujícího možná pro vás jako pro odbory? Rozhodně pan ministr nás seznámil rámcově s průběhem vyjednávání o přípravě státního rozpočtu na příští rok a že opravdu k těm škrtům, ke kterým má dojít a ohledně snižování počtu zaměstnanců regionální školství, že existuje už víceméně příslib koaličních partnerů, že by k tomuto nemělo dojít. Samozřejmě vláda to ještě neschválila, ale že ten příslib je velmi silný, takže já svým způsobem mohu být za kolegy částečně uklidněn. Já vás tedy doplním, že ten prvotní návrh státního rozpočtu na příští rok, návrh Ministerstva financí, počítá právě pro resort školství s částkou něco přes 253 miliard korun právě pro školství. Oproti letošku je to tedy pokles o víc než 11 miliard korun. Tak řekl vám ministr školství dnes konkrétní částku, která by do jeho resortu mohla jít? Já si dovolím parafrázovat vyjádření pana ministra. Řekl, že jak regionální školství, tak vysoké školství, že bychom mohli být na svém. To znamená, že by ten letošní rozpočet se neměl snižovat a že se bude hledat cesta, jak tedy naplnit zákon alias 130% pro učitele. Ano, pro pedagogy. A bude to stačit zůstat na svém, protože už teď například váš kolega z odboru říkal, že vysoké školy požadují alespoň o 2,5 miliardy víc, než měli letos. Tak určitě to na svém je, jak jsem to vnímal, východisko toho dalšího vyjednávání o tom potenciálním nárůstu, protože tam samozřejmě se musí řešit hlavně učitelé a my bychom byli rádi, aby se přihlédlo i k tomu, že skupina nepedagogických pracovníků, kterých je asi 77 000 s jejich průměrným platem 26 000, že dostáváme ředitele, pokud by se to mělo snižovat do neřešitelných situací, že ten personál jim taky může z těch škol začít utíkat. Jestli tomu tedy správně rozumím, tak pro vás je to zůstat na svém výchozím bodem pro jednání. Není to pro vás tedy cíl, se kterým se spokojíte? Ano, není to cíl, je to východisko pro ta další jednání, která, jak řekl pan ministr, budou velmi tvrdá a my ho v tom chceme podpořit a příští týden máme velké shromáždění společně s vysokými školami, kde bychom se třeba mohli dozvědět, jak ta jednání pokročila. Kde vám slíbil ministr školství tu finální odpověď až na konci září, nebo dal vám nějaký příslib, že se dozvíte více v průběhu, třeba i o tom průběhu vyjednávání? Jsem víceméně dohodnut, že se budeme navzájem kontaktovat, informovat, ale samozřejmě to gro je na rozhodnutí vlády, které bude pravděpodobně až v závěru tohoto měsíce a myslím, že v pondělí, jestli to 25. by měla být velká tripartita, kde by de facto ten státní rozpočet už měl být představen jako konečná verze.
Jak důležité, jak podstatné je, aby vzrostly, aby byly nejen tedy stejné ty výdaje na školství, ale aby byly vyšší, například oproti letošnímu roku. Jak důležité to je pro učitele, jak důležité to je už pro zmíněné ředitele, jak důležité to je i právě vzhledem k nepedagogickým pracovníkům. Jejichž platy, jak jste zmiňoval, jsou zkrátka velmi nízké a navíc jimi ujídá inflace. Je to o prioritě vlády. Je to popsáno ve vládním prohlášení, je to promítnuto i částečně do zákonných norem a bylo i řečeno na tomto jednání, že pokud vláda naplňuje prioritu, co se týká armády 2%, takže by měla být, a o to bude pan ministr usilovat, v tomu budeme podporovat, aby byla naplněna i priorita, co se týká vzdělávání, nejenom tedy regionálního školství, ale i toho vysokého. Je podle vás ještě něco, co by se mohlo změnit například v tom přerozdělování odměn peněz pro nepedagogy třeba, ale i pro učitele? Protože to dnes také zmiňoval jeden z poslanců, že peníze jsou jedna věc, druhá věc je, jak jsou efektivně využívány, respektive jak jsou distribuovány k těm, kteří skutečně mají ty platy na nízkých úrovních. Tak samozřejmě v tom systému ředitel dostává jeden balík, který rozděluje. A v současné době, když vezmu východisko rok 2022, kdy průměrný plat učitele byl kolem 48 000, tak ten tarifní plat je jenom 60%. Ten zbytek jsou odměny, náhrady, příplatky za vedení, takže je tam podle mého názoru dost velký prostor i pro toho ředitele alias manažera, aby prostě pokryl ty další věci, které uzná, že jsou potřeba podpořit. Takže ten tarifní plat je jenom menší část toho průměrného platu. Za loňský rok to bylo něco málo přes 60%. A co se týče ještě situace na vysokých školách, tak hrozí podle vás nějaký větší exodus odborníků právě z vysokého školství, pokud nevzroste rozpočet pro vysoké školy? Kolegové z vysokých škol na to upozorňují, mají to pregnantně spočítáno, připraveno a s tím chceme právě veřejnost seznámit na tom našem shromáždění příští týden v Betléské kapli 2, příští týden v úterý. Tak já vám moc děkuji za váš čas. Pro zpravodajskou 24. František Dobčík, předseda Českomoravského odborového svazu pracovníků školství. Já také děkuji moc za zájem a přeju hezký večer. Teď už jiné téma. Výdaje ve školství by měly příští rok oproti letošku klesnout o 11 miliard a 600 milionů korun. Vyplývá to z aktuálního návrhu rozpočtu Ministerstva financí. Méně peněz má jít hlavně na platy nepedagogických zaměstnanců. Má také ubýt zhruba 20 000 ze současných 271 000 pracovních míst. Zástupci univerzit už ale na jaře varovali, že plošné škrty v rozpočtu na vědu mohou vyvolat odchody vědců a taky omezit výzkum. Jak velkou ránu by připravované škrty znamenaly pro české školství a kdo všechno by to nakonec pocítil? To nastínil v našem vysílání ekonom z Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze Milan Bednář. Prostředky pro Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy patří mezi vůbec ty nejdůležitější a objemově největší kapitoly státního rozpočtu. Podle současného návrhu státního rozpočtu na příští rok by se jednalo o třetí největší položku ve výši zhruba 253 miliard korun, hned po kapitolách Ministerstva práce a sociálních věcí a Všeobecné pokladní správy. Důležitější je však srovnání také, pokud dané prostředky očistíme o předpokládanou inflaci a přepočítáme je na současné ceny. V takovém případě by Ministerstvo školství reálně přišlo z roku na rok o přibližně 20 miliard korun. A vůbec nejpodstatnější je srovnání s rokem 2019 v reálném vyjádření, tedy s obdobím před koronavirovou krizí. V tomto případě by Ministerstvo školství tratilo absolutně nejvíce ze všech těch nejvýznamnějších rozpočtových kapitol státního rozpočtu, které disponují z prostředky nad 1 miliardu korun. Ministerstvo by tak přišlo o prostředky přesahující 40 miliard korun v dnešních cenách a stalo by se tak suverénně největším prohercem ze všech rezortů.
právě velmi složité je to ještě v souvislosti se schváleným zvýšením platů učitelů na minimálně 130% průměrné mzdy. Tyto prostředky poté totiž logicky musí být vynaloženy na úkor ostatních kategorií, tedy konkrétně například platů vychovatelů, vychovatelek, školních psychologů, psycholožek a také zejména na úkor prostředků pro vysoké školy a platy akademických pracovníků, to znamená odborných asistentů a dalších. Taková situace povede k ještě vyššímu napětí mezi vysokými školami a institucemi nižších stupňů vzdělávání. Aby mohli i přes plánované škrty růst platy učitelům, bude potřeba ušetřit jinde. Jakých profesí se plánované snížení počtu pracovníků o 20 000 může nejvíc dotknout? Detaily na tohle téma Josef Mádl. Konkrétní profese ministři Stanjura ani Bek komentovat nechtěli. Pokud by se to netýkalo učitelů, tak se pojďme podívat, kdo zbývá. Pedagogičtí asistenti. Do škol se začali dostávat společně s inkluzí. Že by děti se speciálními potřebami zůstaly ve školách a byly by bez asistentů, si dnes umí představit asi jen málo kdo. A že by tyto děti musel zvládnout učitel úplně sám, si v případě třeba autistů asi ani představovat nechceme. Další nepedagogičtí pracovníci jsou pak na snadě. Kuchaři, školníci anebo také uklízečky. Tito pracovníci přitom dělají svoji práci za poměrně malý plat a do škol se těžko schání. A ve vysílání je už s námi odborář František Dobčík, tedy předseda Českomoravského odborového svazu pracovníků školství. Dobrý den. Dobrý den. Jaký dopad by mělo propouštění na fungování servisu ve školách? Ten dopad by byl katastrofální. Těch nepedagogických pracovníků je asi 77 000 a kdyby 20 000 mělo odejít, tak to máte pomalu každý třetí, takže já jenom můžu opakovat, že si nedovedu představit, jak by ředitelé zajistili opravdu chod škol z té strany toho servisu, což poskytují právě ty profese, které jste vyjmenovali, ať už jsou to školníci, paní uklízečky, páni kuchaři a kuchařky, pomocný personál a tak dále. Asistenti pedagoga do nepedagogů nespadají, to je jenom poznámka na okraj. Ano, samozřejmě vy přicházíte s nějakým návrhem, jak by měl ministr situaci řešit a nemuselo by se tak razantně propouštět? Pan ministr na včerejší školské tripartitě opakovaně označil ten návrh ministerstva financí za jakýsi technicistní, který v podstatě není úplně podpořen absolutně vládou, takže vláda o tom s ním bude jednat. My ho chceme podpořit v tom, že školská priorita není priorita ministerstva školství, ale celé vlády, mají to ve vládním prohlášení a my chceme jenom za nás, za zaměstnance, aby to, co nám slíbili, aby bylo plněno. Co velká díra v rozpočtu školství může znamenat do budoucna? Může dojít třeba ke stávce? Ustojí to ministr Bek? My, kdybychom stávkovali, tak nebudeme stávkovat proti ministru Blekovi, budeme stávkovat přinejmenším proti panu ministru Stanjurovi, který tento šílený návrh prostě pustil do světa. Já si vůbec nedovedu představit, že toto mohlo z ministerstva financí jako vypadnout. Takže určitě, pokud ta jednání nedopadnou, my se budeme bránit, ale nechci se dostat do polohy, že mě někdo označí, že někomu vyhrožujeme. Hostem CNN Prima News byl František Dobšík, předseda Českomoravského odborového svazu pracovníků školství. Díky a nashledanou. Děkuji za zájem a přeji všem